Tak, co si to dáme? Nevím, Tak dáme si Disney Channel. Haniš. Pere, bílé i barevné. Stačí. Tak dáme si Co teď ty? Očko Gold. Tak co je Očko Gold? Nahlas, hodně pořádně nahlas, úplně co nejvíc. Nejvíc co nahlas. Ještě jednou. Co nejvíc nahlas. Pořádně nahlas, ještě jednou. Céčka, zpívat céčka. To bylo dobrý, tak si dáme Discovery Channel. Discovery Channel. Tak dáme si... Minimax. Maličký pavouček lezu na akop. Dobrý. Trošku to zesílíme. Tak dáme si teďka Očko hity. Když je malý bobrsvát. Výborně. A teďka si dáme největší držkopády na YouTube. Ještě jednou. Já se spadla na koleno. A to ještě natáčí. Teď si dáme... Aha. Teďka si dáme Prima Cool. Ale já nevidím. Už. Tak. Ježíš, ještě jsme neměli novou. Toto, jak vidíte, je náš nový robot. Dívejte, co dělá. Pohne levou rukou. To stačí vypnout. Jak se to vypíná? Doma cinema. A asi poslední, co bychom... Všude je nuda. Tak Prima Love. Vypínáme.